Bylo to krásné. Bylo to krásné vyznání celého sboru. Milovaní pánu, jsem moc rád, že nás do těchto bohoslužeb mohl uvést Tomek, Tomáš Přeček, který opravdu se připravuje na službu. A navíc zvu vás na odpoledne, on bude mít odpoledne slovo. Já budu teda v Ostravě v Porubě a on bude tady, tak jsme se tak nějak rozdělili na dvě strany a věřím, že všude prožijeme parádní narozeniny naší církve, křesťanské církve. Přináším pozdravy z zasedání Rady České evangelikální aliance z Prahy. Měl jsem možnost tam být a sloužím tam. Takže je to moc, moc krásné, že vidíme, že celá církev touží po tom, aby byla plná Ducha Svatého. Děkuji skupině, že nás do toho tak krásně uvedla. Děkuji Dechovce, že nám připomněla krásné melodie a mládeži za jejich svědectví, za jejich písně. Jsem vám opravdu za to vděčný. Taky jsem rád, že tady jsou hosté, že je můžeme pozdravit. Naši hosté to mají to kázání tak nějak přeložené, ale prozatím jsme ještě nezačali, takže ještě nemusí to číst, jo, ale je to tak, že kázání začne teď. Milovaní v pánu, máme dnes všichni společné narozeniny, asi bychom si měli nechat upéct dort, my to tak nějak tradičně řešíme vaječinou, čili smaženicí česky. Měl by to být docela velký dort, protože do toho dortu by se mělo vejít zhruba 2000 svíček, takže byl by to asi několika metrový dort. Svátek vylití Ducha Svatého, letnice, slovenský Turice, možná bychom našli ještě další názvy, vlastně Tomek to tam uváděl na začátku, je to moc fajn. Vznik církve. Křesťané vnímali kdysi tento svátek jako velice důležitý, vyhradili mu dokonce dva dny. Duch Svatý, utěšitel, sjednotitel, nepřestal být horkým tématem ani po těch 2000 letech a hodně lidí stále o Duchu Svatém diskutuje, přináší nové impulzy a my, teologové, nestačíme ani na to reagovat. Víte, tím, že jsem leccos v této oblasti viděl a zažil, jsem poměrně často zván, abych mluvil o praktické pneumatologii. Pneumatologie je totiž teologická disciplína, která se Duchem Svatým a jeho působením v církvi zabývá. Pneuma je duch. My jsme na gymplu s kamarády a s přáteli, místo říct jdeme do kostela, používali slova jdu do pneuservisu. Dává to smysl, pokud je kostel místem, kde působí pneuma, tak Duch Svatý opravuje naše duše. Kostel se dá takto s určitou mírou krásné nadsázky nazvat pneuservisem. Takže, milovaní, vítejte v pneuservisu, místě, kde působí Duch Svatý. Takže milost vám a pokoj od Boha, Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Přečteme si text, který je určen pro dnešní neděli. My jsme však nepřijali ducha světa, ale ducha, který je z Boha, abychom poznali, co nám Bůh daroval. O tom i mluvíme, ne tak, jak nás naučila lidská moudrost, ale jak nás naučil duch. A duchovní věci vykládáme slovy ducha. Přirozený člověk nemůže přijmout věci Božího ducha, jsou mu bláznostvím a nemůže je chápat, protože se dají posoudit jen duchem. Člověk obdařený duchem je schopen posoudit všechno, ale sám nemůže být nikým správně posouzen. Vždyť kdo poznal mysl Páně a kdo ho bude poučovat, my však mysl Kristovu máme. Otče, děkuji ti za tvé slovo, děkuji ti za tvého Ducha Svatého, který nás uvádí do veškeré pravdy. A moc tě prosím, aby ta veškerá pravda, hloubky tvého poznání se nám stávaly víc a víc zdřejmé. Ať poznáváme tu tvoji úžasnou velikost a krásu skrze Ducha Svatého. Díky jeho moudrosti. Amen. Máme před sebou opravdu, milovaní, povzbudivý text.
V skutku Duch svatý je někým úplně odlišným než duch tohoto světa. Všimli jste si v tom textu, že tam je z jedné strany duch světa a z druhé strany duch svatý. Vypadá to podobně, duch světa, duch svatý, ale je to úplně něco jiného. Někdy se o duchu světa řekne Zeitgeist. Z němčiny od jednoho filozofa Kanta se tohle tak nějak uvádí. Něco, co je skryté a někdy dokonce zjevné, co se skrývá za tím, co se děje. Duchem světa může být důraz na rovnost, svobodu, třeba bratrství. Můžou být aktuální genderové otázky, to je taky duch tohoto času, duch světa. Může to být potřeba změny politického systému, kdy to jasně jakoby lidé cítí. Duch času, duch světa se prostě mění. Za svůj život jsem takových změn ducha času, Zeitgeistu, zažil mnoho, přemnoho. A v opozici k tomuto duchu světa je duch svatý, který vede lidi k poznání, že potřebujeme Boha, že potřebujeme Ježíše. Ten je stále stejný. Tak tato potřeba Ježíše se prostě nemění. Tím, že dlouhé roky sloužím hlavně mladým v církvi, teďko už to je jinak, ale kdysi jsem hodně času trávil s mladými, vím, že ta potřeba je stejná. Byla stejná za komunistů, potom, když přišla svoboda, prostě je to stejné. Bůh to tak udělal, že ten Duch svatý je Bůh, který chce působit stále. Se nemění. Lidé potřebují Ježíše stejně jako kdysi, tak i dnes. Pokud se dalo sledovat, že kdysi lidé velebili socialismus, stejně lidé pod vlivem ducha tohoto světa, ducha toho času, který ovládl konkrétní období, velebili demokracii, kapitalismus posléze. Duch svatý naopak vede lidi k velebení stvořitele a spasitele. A vlastně my jsme to teďko zažili. A je to krásné, že možná muzika se mění, ale lidé, kteří chtějí sloužit a chválit Hospodina, dělají to víceméně stejným způsobem. Když čteme slova apoštola Pavla, tak si můžeme říct, Duch svatý je krása a duch vládnoucí světem je hrůza. Zdánlivě to je jednoduché. Ale pokud se jenom podíváme do našeho textu o několik veršů dál, zjistíme, že to tak jednoduché opravdu nebude. Je tady popis, že v Korintu, z dopisu, do kterého jsme četli, v korintské církvi docházelo k třenicím. Lidé mající ducha svatého se umí ku podivu krásně pohádat. Umí se krásně jít po krku. V korinském sboru byli lidé, kteří se hlásili k různým učitelům. Apollos, Pavel, někdo říkal jsem Ježíšu a ještě něco jiného. A zbor žil v rozdělení, anebo spěl k rozdělení. Všichni zdánlivě měli ducha svatého. Všichni prohlášovali, že mají ducha Kristova, ale nebyli schopni se domluvit. A zbor v Korintu prožil rozdělení. A víte, milovaní, o tom bych byl schopen nikoliv však příliš ochoten vypravovat. O rozdělení, které provádějí lidé honosící se duchem svatým. Mou touhou, celoživotní touhou je lidi stmelovat a zabraňovat rozdělení. Ale nějak mi to nejde. A nějak stále znovu a znovu, podobně jako ve sboru v Korintu, dochází k novým a novým rozdělením. Moc to pravda nechápu. Ale tak si říkám, jak je možné co popisuje Pavel. Já vám to přečtu. Vy to nejspíš jste taky už mnohokrát četli. Pavel řekne, já jsem k vám, bratři, nemohl mluvit jako k těm, kteří mají ducha. Nýbrž jako k těm, kteří myslí jen po lidsku, jako nedospělým v Kristu. Mlékem jsem vás živil, pokrm jsem vám jíst nedával, protože jste jej nemohli snést. Ani teď ještě nemůžete, neboť dosud patříte světu. Odkud je mezi vámi, a teďko pozor, je to slovo do křesťanů pro křesťany, pokud je mezi vámi závis a svár,
není z toho, že patříte světu a žijete jako ostatní světští lidé. Když se jeden z vás hlasí k Pavlovi a druhý k Apolovi, neznamená to, že jste lidé světa? Stále hovoří křesťanům. Kdo je vlastně Apolos? Kde je Pavel? Služebníci, kteří vás přivedli k víře, každý tak, jak mu dal Pán. Z tohoto textu by se dalo usuzovat, že ten, kdo působí rozdělení, nemá Božího ducha. A tak to dle mého je. Lidé se mnohdy modlářsky upnou k nějakému člověku, který je pouze a jenom dočasným nástrojem Božího jednání. Přiznám se vám, že bych nikdy nechtěl, abyste se třeba na mě upjali tak, aby to dopadlo jak v Korintu. Nikdy bych nechtěl, abych byl předmětem, a to asi nehrozí, nějakého zbožňování nebo něčeho podobného. Nepřál bych si, ale jak říkám, asi to nehrozí, takže jsem v klidu, ale rád bych, abychom si toto uvědomili. Měl jsem možnost být v tomto týdnu na setkání Rady Evangelikální aliance a bylo to moc přínosné. Bavili jsme se o tom, jak dalece se proměňuje česká církev. A vzal jsem si do vlaku, bohužel, docela nevhodnou knihu, křesťanskou. Mnoho let mne zajímají osudy exulantů, kteří pro víru odcházeli od nás do zahraničí. Člověk by očekával pojednání o probuzení, posvěcení, radosti z následování Krista. Ale je to kniha o rozdělení a rozdělování. O tom, jak i v malém společenství je prostor pro nenávist, nevraživost, rozdělení, o stranictví, o získávání stoupenců. A v podstatě stejně smýšlející lidé se rozdělují. Neskutečně zajímavé a zároveň neskutečně smutné. Lidé odešli tady z domova, zbavili se všeho majetku, přišli tam a zase se na základě nějakého proroctví zbavovali dále majetku, protože přijali, že Pán Ježíš přijde, dali datum. To datum se samozřejmě nenaplnilo, lidé byli zklamáni, zničeni a neměli nic. Je to hodně smutné, že takhle to někdy prostě dopadá. A pokud jsme na Slezsku, tak na tom Slezsku jsme si zažili třeba já za posledních 50 roku, co to vnímám nějakým způsobem, hodně takových podobných věcí. A Duch Svatý je parakletos, to znamená, je to utěšitel. O tom jsem kázal před rokem tady v Albrechticích, takže abyste neřekli, že mám furt stejné kázání, tak o tom dneska nebudu mluvit. Ale Duch Svatý je svolavatel. Dává lidi dohromady. Narozeniny církve. Člověk by si řekl, jak to, že mě to v církvi baví. A to je moje vyznání. Jak to, že přes všechny problematické věci chci v ní být. Protože Duch Svatý, který vdechl lidem život, dal možnost, nutnost dokonce být v církvi. Nevím, jak to máte vy, ale prožil jsem v církvi moc krásy a radosti. Moc krásy a radosti. Ale taky těžké momenty rozdělení. Zažil jsem, jak se dělila naše církev a bylo to neskutečně traumatizující. Zažil jsem více dokonce rozdělení sboru. A proto jedním z témat našich modlitevních dopisů, které rozesílám, je to, abychom se modlili o jednotu v našem sboru. Modlete se o jednotu církve a sboru. V poslední době se hovoří o proroctvích a prorockých snech. Dokonce po jedné přednášce se mne na to posluchači v jednom sboru ptali nedávno. A v ten moment jsem neviděl, jak odpovědět, ale promyslel jsem si odpověď a uvědomil jsem si, s kolika věcmi jsem se v církvi vlastně setkal. Udělal jsem si inventuru ve svých vzpomínkách a uvědomil jsem si zvláštní věc, že lidé, kteří o proroctvích a prorockých snech mluvili před 25 lety zhruba, nic moc nedokázali. Kromě rozdělení, to dokážou vždycky. Dokonce jsem našel stohy
časopisu, které mi posílali lidé z jedné prorocké skupiny a pak zboru. A včera jsem otevřel jeden, do kterého jsem si dělal onehda poznámky. A víte, přiznám se vám, možná jsem hledal špatně, ale nevím o jediném proroctví, které by se naplnilo. Desítky, stovky proroctví. Nenaplnilo se ani jedno, dle mého teda. Možná jsem, jak říkám, hledal špatně. Nevím o jediném prorockém snu z těchto více než 20 let starých časopisů, který by se naplnil. Nic. Přesto lidé, křesťané mají znovu a znovu potřebu vysvětlovat jiným křesťanům, že teď to konečně přišlo. Ví, jak na probuzení, dary Ducha Svatého, proroctví, uzdravování, výklad snů. Nemáme snít? Naopak. Musíme snít. V Joelovi v 3. kapitole v 1. verši je krásné slovo, které beru jako svoje vlastní. I stane se potom, vylejí svého ducha na každé tělo. Vaši synové a vaše dcery budou prorokovat. Vaši starci, to je asi o mně, budou mít sny. Vaši jinoši budou mít prorocká vidění. Starci budou mít sny a mladí budou prorokovat. Dovolím se přiřadit ke starcům. Milí starší a vlastně i mladí, máte sny? Já ano. O čem sním? Samozřejmě, s otevřenými očima. A já vám to řeknu. Sním o krásné církvi. Sním o společenství, kde všichni budeme táhnout za jeden provaz. Kde se navzájem budeme mít rádi. Kde budeme umět dobře, efektivně komunikovat. Sním o církvi, ve které zmizí nezdravá konkurence. Kde náboženští predátoři nedostanou možnost zničit stádo. Kde si uvědomíme, že zborová kázeň je něco krásného. Sním o tom, že se na každé naše setkání budou lidé netrpělivě čekat a těšit se. Toužím potom, aby naše církev, naše denominace nebyla tak naivní, jak je doposud a nedovolila sebe destrukci. Sním o církvi, která by se nepoddala duchu doby, duchu světa, zeitgeistu. A naopak byla schopna rozlišit to, co slouží Bohu a jeho slávě. Sním a modlím se o odvážnou církev. Sním o tom, aby lidé zranění v církvi dostali milost odpuštění. Sním o tom, aby ti, kdo zraňovali a zraňují, aby neměli možnost působit dále bolest ostatním. Sním o mnoha věcech. Ale jak na to? Vidím, že už za chvíličku končí. Jak na to? Jsem už ve věku, kdy po všech životních peripetích řeknu, že v církvi funguje něco, co Tomáš Garrigue Masaryk, první československý prezident, nazval malá anebo drobná každodenní práce. Vysvětlím. V jisté době lidé romanticky snili o hrdinských činech pro národ, ale místo toho, aby se věci měnily, nic se nedělo. Snílci neudělali v skutku nic. Toužili po velkých věcech, toužili po hrdinských činech pro národ a nic. A těm snílkům Masaryk tehdy řekl, že existuje pouze a jenom nepopulární řešení. Každodenní, v podstatě drobná, ale někdy nudná práce. Ale ta jediná přináší výsledky. Pro zbor v tom případě. Duch svatý je duchem právě takové práce. Ale je taky duchem moci, síly a rozvahy. K moci se přizná každý. Každý pomoci touží, si myslím. A jednou jsem viděl, jak moc Ducha svatého byla prezentována tím, že se do Coca-Coly vhodilo Mentos a ono to udělá nějaký výbuch. Gejzír, můžete si to doma zkusit. Vybublá to neskutečným způsobem, ale takto vnímat Ducha svatého by bylo trochu zjednodušení. Pokud řekneme, že Duch svatý je duchem síly, tak k té síle se taktéž přihlásí dost lidí. Kdo by nechtěl sílu Ducha svatého? Ale rozvaha, která odvážně vyhodnocuje, zda jsme dosáhli toho, co jsme chtěli,
někdy vyloženě v nám v církvi absentuje, chybí. Rozváha, která se umí podřídit. Víte, některých lidí v církvi je mi opravdu moc líto. Tím, že se neumí podřídit třeba vedení ve sboru a někdy vlastně nikomu, nezakusí požehnání podřízenosti. Jejich ego jim to neumožní. A je to škoda. Sním o církvi plné moci, síly a rozvahy. Všechno dává stejný Duch Svatý. Julius Fučík kdysi na konci své knihy řekl: lidé, měl jsem vás rád, bděte. Možná si to vy starší vzpomínáte, museli jsme se to učit. Já bych si dovolil parafrázovat. Lidé, křesťané, sněte. Lidé, milovaní v Pánu, sněte opravdové biblické sny o krásném sboru a o krásné církvi. Já ty sny mám. Možná tím, že jsem stařec a sním o tom, aby za pár let tady nastoupil někdo, kdo vás dále povede v poznání Boží milosti, Boží lásky. Já se o to modlím. Já se o to modlím, přestože ještě se necítím teda star, tak úplně, a jsem zdravý prozatím, díky Bohu. Stále se modlím o to, aby Pán Bůh dal milost vlastně pro tento sbor, aby ty sny, které mám, aby můj nástupce uskutečnil. Tímto netlačím na nikoho, kdo je tady, aby se do toho pustil. Jo? Ale prostě je to tak, abychom opravdu vnímali to, že máme toužit pod Božích věcech. Pokud netoužíme, tak jsme poloviční možná křesťané. Pokud netoužíme po Božím duchu, potom, aby duch Boží mezi námi pracoval, tak je to trochu málo. Toužím. Odpoledne jdu na misijní místo v Ostravě, v Porubě. Pravidelně tam jezdím a někdy je to tak, že to člověk nevidí ty efekty té své práce. Ale sním o tom, aby se tam něco dělo. Sním o tom. A vím, že Pán Bůh se přizná. Nevím, jakým způsobem, zrovna teď finalizuji článek do Přítele právě o misijních místech. A ta misijní místa jsou o snění. Že sníte Boží sny. Že chcete, aby to bylo jiné. Že chcete, když jdu, anebo jedu přes tuto vesnici, tak sním o tom, že i ta vesnice pozná Pána Ježíše. Není mi jedno, že na náboženství, a jsem zase z druhé strany jsem rád, že na náboženství chodí většina dětí, které nechodí do kostela. Prostě chodí z nějakých důvodů a jsem rád, že to tak je. A sním o tom, aby z těch lidí taky byli třeba za čas konfirmandé. Sním o církvi, ve které jsou dlouhodobá krásná přátelství. A mám radost, že jsme s přáteli z dorostu v Oldřichovicích, asi 6 kluků, vytvořili vztahy, které jdou přes desetiletí. 45 let. Všichni pracujeme v církvi. Setkáváme se na bratrských setkáních, na presbyterstvech. Když vidím kluky ve zborech, třeba i v našem zboru, kteří si rozumí a stále udržují svá křesťanská přátelství, jsem z toho nadšen. Těším se třeba, jak se znovu sejdeme z Praze s přítelem, se kterým chodíme do jedné pakistánské restaurace a nejdeme jenom na jídlo. Sdílíme radost z církve a oba dva jsme staří, teda on je starší, a oba sníme křesťanské sny. Sny o krásné církvi, o krásné české církvi. Sním o tom, aby si kluci a holky z našeho sboru našli své věřící protějšky. Mám, přiznám se vám, mnoho snů. Víte, jaký je nejlepší sen? Takový, který se uskuteční. Jeden francouzský básník řekl větu: nejlepší způsob, jak uskutečnit své sny, je probudit se. Doplním
probudit se a začít pracovat. Pracovat pro Ježíše, pracovat pro jeho království. Máme dnes narozeniny církve. Zkusme ten den oslavit tím, že se zasíme, že se zatoužíme, že následně naše biblické sny uskutečníme k Boží slávě. Chvále jména Ježíš. Žijeme po chválu jména Ježíš. Sněme sen o tom, že zprostředkujeme království Boží, Ježíšovo království na tomto zemi. Pomaličku končíme naší sérii kázání na téma vítězný křesťanský život. Dnes jsme se zamýšleli nad vítězným Duchem Svatým. Bez něj, bez Ducha Svatého, opravdu nezvítězíme. A já vám, milovaní, přeju vítězství. Přeji vám, milovaní, v Pánu, v den našich společných narozenin, abychom po těch 2000 letech nepřestali toužit po krásné církvi plné Ducha Svatého. Přeju vám všechno nejlepší našim společným narozeninám. Amen. Otče, já tě chválím za to, že jsi nám dal své slovo. Já tě chválím za to, že to slovo nás uvádí do poznání tebe sama. A chválím tě taky za Ducha Svatého, který nám toto slovo objasňuje. Toho Ducha Svatého, který nám dává do srdcí touhu po tobě. Touhu, kterou jsme vyznávali v písních a vyznáváme v modlitbách a vyznáváme svým životem. Dej, ať sníme tvoje sny. A ať se nevzdáváme, ať jsme lidmi, kteří jsou lidmi touhy. Touhy po tobě. Amen. Milovaní, přijměte teď přání pokoje. A pokoj Boží přesahující naše poznání, nechť vás chrání a vede v Ježíši Kristu, našem Pánu. Amen.